Představte si místo, kde zvuky přírody přeruší jen smích vašich dětí. Místo, kde ranní kávu pijete na balkóně s výhledem na panoráma Beskyd. Místo, které jste vždycky snili o tom nazývat domov. Vítejte na Čeladné. Právě zde vám nabízím k prodeji skvělý rodinný dům, který je více než jen stavba. Je to příběh, který čeká, až ho napíšete. Tak proč nezačít svou novou životní etapu právě tady? Vstupte do světa, kde se vaše děti mohou volně pohybovat na pozemcích s celkovou výměrou 12 000 metrů čtverečních a objevovat nová dobrodružství. Tento dům je navržen s ohledem na potřeby moderní rodiny. Jeho prostorný interiér nabízí dostatek prostoru pro hraní, učení a sdílení nezapomenutelných okamžiků. Obývací pokoj je ideálním místem pro rodinná setkání, kde si můžete vytvořit vzpomínky, které budou trvat celý život. Děti budou nadšené z vlastních pokojů, které jsou připravené na jejich kreativitu a fantazii. A rodiče si užijí klid a soukromí v elegantní hlavní ložnici. Čeká na vaše děti prostorná zahrada, kde se mohou vyřádit, hrát si na čerstvém vzduchu nebo skákat na trampolíně. A vy, rodiče, můžete pozorovat jejich radost ze zahradního posezení, které je ideálním místem pro rodinné grilování a pikniky. Ať už se jedná o vzdělávání, zábavu nebo relaxaci, tento domov nabízí všechno, co potřebujete pro šťastný život s vaší rodinou. Nechte vaše děti růst v bezpečí a radosti v tomto ohromujícím rodinném domě v Čeladné v Beskydech.